Město Přerov schválilo 3 dotační programy v celkové částce 2 miliony 450 tisíc korun. Z toho 1 milion mohou čerpat majitelé památkově významných staveb na obnovu jejich exteriéru. Ještě o 250 tisíc korun víc směřuje na podporu environmentálního vzdělávání, výchovy a osvěty. Třetí dotační program ve výši 250 tisíc korun je určen na podporu využití srážkové vody. O finanční příspěvky mohou zájemci žádat v průběhu první poloviny příštího roku.